A zdravím všechny. Vítám vás na kanále Pandís. Mé jméno je Sparky a dnes vám ukážu pár tipů, jak zabavit retarda. Jak to bylo? Bohužel. Prosím tě, přestaň, jo? Já bych se chtěl teďko uvést. To je, milý chlapče, to je kamera. A do ní teď se snažím mluvit, tak mě prosím tě neruš, jo? Já bych rád uvedl nový video, takže... Hele chlapče, já ti něco dám, ale přestaň, jo? Tady máš 20. Jo, hele, vem si ji a kup si něco, jo? Snad jste si všimli toho, že mě baví rozdávat prostě radost ostatním. Tak ale abych nějak neotálel, chci vám prostě už sakra uvést to video, takže doufám... Sparky, to je málo. Hele jo, tady ti dávám ještě 50 korun. Snad si koupíš něco dobrýho nebo něco na sebe, jo? Nějaký tričko, co? To by šlo, ne? Tak běž. Děkuju. Tak jo, snad už je klid, já jsem v klidu, vy jste v klidu, můžeme začít. Takže dnešní video zahrnuje 5 tipů. Ne, 4. Jak zabavit retarda? Sakra 5 tipů, říkáte si, to je dobré. Sparky, jak mě to nekoupil. Za Spiderman. Chci si hrát? Tak co třeba na babu? Tak jo, ale to pravidlo to má, jo? Na gauči, tak na gauči bude domeček, jo? Na gauči. Vůbec. Na jakým gauči? Sparky? Na tomhle, chlapečku, na tomhle. Sparky? Já mám ale taky hlad. Tak si udělej svačinu. Máš zase roupy, nebo co? Chceš si zase hrát? Tak jo. Ale zahrajeme si dneska na schovku. Ne, to není, ale. Znáš schovku? No, tak jo, zahrajeme si na schovku, ty budeš vedle do místnosti počítat, ale nesmíš chodit sem, to je zase jedno pravidlo. Tak jo. To zvládneš, ne? Jo. Ty seš chlapák, tak jo? Běž, zavři dveře a počítej, jo? Tak jo, do kolika. Ahoj. Ahoj. 1, 12, puding, 6, už jdu. Já jsem nemůžu. Ježiš, co je? Ty jsi mě nemohl najít, viď? Ne. Takže jsem vyhrál. No jo, vyhrál jsem. Počkej. Hele, co takhle, chceš zabavit, abys byl v pohodě? Jo, co? To by šlo? Hele, můžeš si jít házet s mým bráškou. Jo. To by šlo, ne? Jo. Tak jo, tak běž. Co tady děláš, ty retarde? Mám si s tebou jít házet. Co je?